Чиздец, людей, чиздец, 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 чиздец. Чиздец, jsem tady a režděr a jdu si dát teda určitě teďkon, teďkon, ten energy drink. Jo, moc se těším, skvělý. Yeah. Tady to je. Grapefruit a tonic si jdu dát, grapefruit a tonic. Jasně. Docela jdu se na to těším. Já jsem si dokonce teďko vzpomněl i na to, jak se to jmenuje. A to je hustý, tady to pití, grapefruit a tonic Semtex. Grapefruitotonicový Semtex si jdu dát, tady ten cenový, tady ten nějaký zlatý s nějakýma žlutýma a červenýma hranatýma spirálama, takže to si jdu teda teďkon zát, jo. Takže já ho otevřu. Já nevím, jestli vypiju co, já chci jít na značek Bordandy a tam ho když tak dopít, já tady otevřu a zkouším, jak chutná, takže tady uvidíte jakousi recenzi. No, zajímavý. Chutná hořce. A jak voní? No, jako lipo grapefruitový to na tak nějak. Zajímavá chuť. Tak to ty vzorničky budeme rozvrkávat na něco. Tak jdeme rozvrkávat. Dobrý, fakt dobrý, zatím to se mi se dělá teda. To budu muset ještě chvilku počkat, než to nastoupí. Jako je to zajímavá chuť, je to zajímavá chuť. Chutná to docela dobře, teda. Chutná to určitě docela dobře. Jasně. Pohoda, slep. Tak to je teda hodně hustý. Slep. Energy drink slap, já si dám energy drink lidi. Pavra, budu rozvrkovat. Doufám, že jsem budu vzát nějaký, že jsem budu vzát nějaký vzorky aspoň. Já si nevzám. Nevzám se, je to dobrý prostě. Hodně dobrý teda. To je. Semtex. Tady to není žádný slap. Slap, nebo slap, co by se měl. To není žádný slap Semtex. Ale grapefruit a tonic Semtex. Hodně hořký, tonic ten se bere za hořké pití, je hořký, že jo. Tonic to má být jako Sprite, akorát, že tonic není sladký, ale hořký. A grapefruit to víte, ne, že hořký grapefruit. To je velký citron, prostě grapefruit, hořký. No. A pomalu to je zase sladké. Kdo z vás zná grapefruit, tak víte, že je hořký. A pomalu, to zase když si dáte, tak to je stadiovičky dobrý, dobře chutná, taky pomalu. Hodně dobře chutná. Protože je sladké. A je tam ta sladká růže, dobré. A se ještě dávno, tak možná to tady dopiju, ten energy drink, no, nevím. To je hodně zajímavý určitě. Hodně zajímavý energy drink. Teď to video se bude jmenovat Slap. Budu potom vymýšlet ještě nějaké tracky, nevím, jestli budu dneska skládat nějaké tracky. A tady ten Slap, teda, to je hodně zajímavý takový Slap. Co si můžete říkat pro sebe slep, tak si sám to líbí, tak si říkajte pořád dokola v hlavě slep. A můžete jak slaboratornout, ne? Slaboratornout. Jako máte laboratoř, tak když oni víte dynamit, tak jako když to laboratoři něco slaboratornete, tak to je snad nějaký slep zkrátce. To je snad, ne, tak já nevím, slep to.
To je snad nějaká plánstev nebo něco takového. Možná karamelu nebo něco takového. Kdo ví. Ne. Já jsem koukal na YouTubery a ty mají slep za plástev hašiše, že se to dává do bungu. Roztaví to tam a hnedka to kouří, když má místo zapalovače zahřívání přes kabel do kotle, tak to tam rovnou rve a jak se tam dává, no, tak prostě to dělá kouř, kouří to a on to táhne, že jo, taky. Pak to dá pryč, jak je tam nakapaný, tak to z toho doby kouří. No, lidi, no, tak to u nás legálně není, no, to u nás to dovolení nemáme, to u nás to teprve legální možná bude, já nevím, já bych byl tady jenom pro to. Ale nic takového nekouří. Energy drink slep. Slep. Tak to je co, jako, že tady říkám takhle něco takové věci, a teď tady piju energy drink a říkám si, že to je slep. to by nějaký konopný energy drink měli vymyslet. Třeba udělat u toho nějaké ty, udělat u toho právě nějaké takové třeba plástvo nebo něco takového. Ale jo, tak myslím, že Polygony, ten tam má modý Rockstar, jo, ten tam má nějaký ten vzoreček něčeho nebo co, tak tam to teda tak nějak jako je, no, tak třeba ty drinky ty dělají různé, akorát, že jsem tak se přišel s takovou novinkou a já nevím, Big Shock je nejlepší prostě, Big Shock je nejlepší, to je prostě jak Mad Big Shock. Tady jsem si znal, ten jsem tak koupil, protože jsem ho chtěl vyzkoušet, ale Big Shock, ten prostě nesklame, ten je nejlepší, určitě, ten je to tam prostě nejvíc. Big Shock, ten je nejlepší anything, Big Shock. Co je u nás? No možná Rockstar, jako ten mu ještě dokáže konkurovat, já jsem tak ten zajímavý zaostává total. A co se týče třeba takhle Tigera nebo takhle anythingu, jak jsou Crazy Wolf, jako jde to pít, jo, ale zase lepší třeba Crazy Wolf, tady z těch hlavnějších anythingů. Akorát, že Big Shock, to je prostě co ta, potom jsem úplně odvařený, to si dávám a to potom lítám, teču, úplně největší karel, prostě furt. To je slep, takový Big Shock, a tak jsem tak se za špatný, no, jako. Chuťové, je to zajímavá chuť, teda. Zatím si potom přijdu spíš trošku více vzdušně, a tak jako není mi zima, tak. To tak jako docela příjemně chladí, ale zima mi, jak se mě, potom není, teda. Kdybych potom měl nějaký ice picky teda, to zrovna ne, no, jako. To zrovna ne, ice picky potom nemám. Jak si říkáš, čekno, až bych tě mlátil tady ty grapefruity, ty zmrzlý. Tu duši, rozvrtí, jo. No. Tak jsem si dával toho Huangio. To Huangio, tak to teda, s tím jsem teda nějak zklamaný nebyl. To jsem si právě dával takhle toho Huangio, to jsem si dával předtím, co jsem byl v kuchyni, tam jsem si to dával. A můžu vám teda říct, že to kuřecí maso teda nebylo absolutně vůbec nějak špatné. Že teda určitě nebylo absolutně vůbec nějak špatné. Já jsem byl překvapený samotný tím, že jakože si budu dávat kuřecí maso v čínské polévce, že to tam bude přibalené jako sáčku, že to z toho budu moct vyndat a že si to takhle dám. Tak jako mi to chutnalo docela dost, já jsem si to dával právě a chutnalo mi to teda hodně, jako to vám neukážu teďko nějak už, jak jsem to snědl, tak to prostě, to už je snědlý, jo, sled, no, tak to prostě, já jsem to snědl a pochutnal jsem si, jako, jo, pochutnal jsem si teda docela dobře, ne? Na takovém to jídle. A uvidím teda, co budu dělat příští zimu, jestli budu zase nacházet nějaká takové zajímavá jídla teda, tak to se nechce překvapit ještě, co to budu mít, ale ve svých videích určitě dávajte lidi odběry, dávajte lidi komentáře, lajky, odběry určitě, dávajte lajky, ulajkujte něco, ulajkujte to, prostě nejvíc, ulajkujte to. Na tom uvidím u vás lajky, ne, komentáře, tak tam uvidím, co chcete, tak dávajte lajky a komentáře, to vidím prostě. Jeďte, nebo ulajkujte něco, když tak. A si dát ještě ten slep energy drink. Slep, tak nějaká slepice, co, slep, no.
Jsi slep, ne, já nejsem slepý, ale to tady si dám Raging Grapefruit s tonikem, tak si to dám a docela dost mi to chutná teda. Já se můžu užít trošku jakési zvukové transcendence. A nevím, já teda, já nevím, jak je to tady s tím tabletem, ono to má snad nahrávat. Teda, když se o tom mluví, tak tady na spodu, ne, to má jak nahrávat. Já nevím, jestli se mi to tady náhodou zase nestalo, že jsem to chytil tak, že mi to nenahrává, že mi ten mikrofon to nějak nebere. Tak doufám, že jsem to teď chytil nějak správně, že to bude dobře slyšet, ale když to jak to jdu, jako nevím, jestli to bude nějak správně slyšet, nevím prostě. Nevím, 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 nevím. Jo, snad to jo. A nevím, tady ten jeden, ten hořký jak kvás spíš. To není nějaké své chemie, nějaká chemická srandina. Je to hodně dobrý, je to hodně dobrý, je to hodně dobrý. Určitě mi tady tohleto, tady tohleto energy drink hrozně moc chutná. Chutná, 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 dobře, chutná, úžasně. Chutná, skvělé, vynikající. Ano lidi, já už tady to víc nadáš nebudu, ne. Protože tady to více už nadávat nějak nemohu, prostě tady. Zakončím to tady lidi teda a když tak, teda vám doporučuji určitě energy drink, Semtex, tonic a grapefruit. Takže vám ho klidně doporučím. Není tak nějak vysloveně špatný, když neslyšíte třeba Big Shock, tak si tohoto klidně kupte, já Big Shock zastávám teda. Já Big Shocku fandím, protože Big Shock mám rád moc, mám taky rád Sprite, ale to prostě není energy drink. Kolu si třeba dám, ale tak třeba kolu a kafe si dávám, že jo, když si někde jdu posedět, tak si to dám. Že si dám kolu a kafíčko, ale tady tenhle ten energy drink teda, tady ten Semtex není nějak vysvětlený špatný, ale fakt nejlepší je úplně Big Shock. Big Shock je nejlepší, to tam Big Shock nejvíc prostě ten Big Shock, ten je totálně dokonalý. Tady to je ten Semtex, není nějak vysvětlený špatný, ale Big Shock to prostě na to nic nemá. Big Shock ten je úplně ukřusný, jako já spíkám. Dobrý. Jdu to teda dopít ještě ho dopiju, tak když už to tady takhle natáčím, tak já to dopiju. Jo, je to dobrý no, je to teda hodně, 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 hodně dobrý. A jo, docela dost mi to vyhovuje, docela dost mi to vyhovuje, docela dost mi to vyhovuje, chutná to dobré. Chutná to určitě, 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 docela dost dobře teda. Takže to je hodně v pohodě, tady to ten Semtex. Big Shock je ale úplně the best, Big Shock je úplně the best, Big Shock je úplně the best, Big Shock mám vůbec nejradši, prostě já tady ten Semtex není zase tak nějak myslím špatný, no. To není zase tak špatný, ale no, jsem to říkal, no. Big Shock je lepší prostě. Big Shock je lepší, Big Shock je daleko lepší, třeba melonové, ne? To jsou úplně extáze vždycky, to jsem pojem vždycky úplně jak na extáze. Po takovým Big Shocku, já se nedám extáze, ne? Ani nevím, já jsem extáze nikdy neměl, ale ne, jsem pojem vždycky jak na houbách, a to si prostě nejde dává, to není legální. Ale, no, ty energinky, to je hodně dobrý, to je hodně dobrý, to je hodně dobrý, Big Shock, to mám hodně rád. Big Shock je daleko lepší. Big Shock je daleko lepší, no. Ještě nějaký takovýhle regální nesmysly. Chutná hodně dobré, ne? Big Shock. A tady to je Semtex, já říkám o Big Shocku, že je lepší prostě. Big Shock je mnohem lepší než tady tohle, ten tady má nějaký vzorečky, trošku ulítly nějaký spirály hranatý a je to tonika grapefruit, akorát že mě teda to jako více chutná Big Shock a je to celý nějaký úplně. Ale ta chutná to dobře, no, tak zase tak vysvětlí špatný nějak, tady to pití není. Dneska jsem opravoval elektronickou cigaretu a dal jsem ji dohromady. Protože jsem nevěděl, v čem to je, ta závada. A pak jsem zjistil, že vevnitř, jak se tam dává nějaký ten filtřík nebo ta vatička, nevím, jak se tomu říkat, nějaký ten váleček, tak tam jsem zjistil, že to je uvolněné. A mezi tím, jak jsem z toho kouřil, tak se to tam spálilo.
A já jsem to potřeboval opravit, no ale pak jsem tady našel jinou, kterou jsem měl zakoupenou, takže jsem tady našel jinou. A tu jsem tady našel, tu jinou, a tak jsem tam dal tu novou. No a tak jsem to spravil, jo, takže ten tabák, ten jsem vylil a dal jsem ho pryč. No a to, potom jsem to takhle zhotový. Už zase jsem měl připravené ke kouření, takže to je v pořádku, takhle, což možná je zase kouřit elektronickou cigaretu, ale já ve videích spíše piju vždycky takhle nějaký energy drink a povídám vám vždycky všechno možné, jakou transcendenci na studiu ode mě uslyšíte. A co mi se tak sáze, jako vypadnu patronu? Ne, vypadnu patronu, ne, to je dost silné. Co má být, jaká vypadá patronu, to je jasný. Musíš koncentrovat své síly, a nějaký ne, musíš koncentrovat své síly. Síly musíš koncentrovat, a nějaký ne, síly. To je ústa kalfu, to je sem text. Já potom budu normálně letovat, určitě, až tady to video dotočím, tak budu letovat, já nevím, budu letovat. Budu si dávat spájku a budu letovat. Extrémy. Těším se na nějaký triky, že budu zase nějaké triky natáčet. Já se na to těším docela dost, zase nějaké triky natáčet a nějaké triky vytvářet, takže to bude teda určitě hodně dobrý. Já se na nějaké triky teda docela zase těším, že budu něco takového vytvářet, že něco takového natočím zase. Tak to bude dobrý, když natočím zase, že když vytvořím zase nějaký track, že ho budu mít u sebe na YouTube. To bude dobrý. Pečení kuře to. Ne. To je dobrý, to je v pohodě, drinky, nějaké tady, jak jsou tady ty jsem tak si, já mám prostě nejradši Big Shock, no. Big Shock, to mi přijde, že je asi nejlepší, co je na trhu tady u nás. A nebo možná Fakir, jako Energy Drink, jak to má ve znaku jako toho fakáče, že ten fakáč to jak ukazuje. Tak takový Energy Drink není absolutně vůbec špatný, teda Fakir. To není vůbec špatný, ten Fakir. Ale co nemáte, je tam like, fakáče a hejt, no, takže to tam nemáte, dislike, fakáč a hejt, jo, takže dávajte lidi lajky, ulajkujte to, prostě, ulajkujte to. Určitě to ulajkujte, určitě to ulajkujte, určitě to ulajkujte lidi. Tak jo, tak asi dát ještě syntax. Zase budu skládat to na nějakých systémech, všelijakých určitě. Nějakých, taky grapefruit, ne? To jsou taky grapefruit. Udělal si pány patron grapefruit, no. Jsem dobrý, jsem dobrý, jsem dobrý. Jsem dobrý, jsem dobrý. Mám tam svůj skleněnou lampu, svůj skleněnou lampu. Mám skleněná skla, skleněnou zářivku. To jsou stavy, to jsou stavy, to jsou stavy. No, to je můj drák, tady to. To je bílej, to je bílej drák právě, to je bílej drák. To není na šachovnici, že tam je nějaký drák, na šachovnici s šachama, tam není drák, no, na šachovnici. To je kost nějaká, on je tam jako ten drák, že ten drák, to je tak udělané, že on ten drák, ten tam, svůj jsem text. To je jako z kosti vyřezané, z nějaké, kterou měl v sobě ten drák, nebo něco takového, to je snad z té lebky nějak udělané. To je tohle. Něco takového to je, no. Dobrý, ale tak lidi, dávejte určitě lajky, pojďte tady to ulajkovat, pojďte to ulajkovat, no. Dávejte lajky, prostě. Já tak jo, dobrý, tak. Když jste dali lajky, tak díky moc, teda, že jste nějaký lajky teda dali, to vám určitě děkuju, teda, to vám určitě děkuju, to jsem šťastný, že jste dali lajky. A když to nějak lidi,
No, tak tady to je teda docela dost zajímavý video. Tak tady piju grapefruitový energy drink. Toniko grapefruitový energy drink. Šachovnicí zlatou. Zlatá šachovnice, tady u mě ve videu, zlatá šachovnice. Zlatá šachovnice 9+, škodifra, tady to je to. To ještě osázené všechny možné bonusy, ano. Já už jsem, já jak tam z těch her, tak tady takhle povídám. Zlatá šachovnice, ano. S červenými spirálami, s žlutými spirálami a se zlatými spirálami. Prosím pěkně, total bonus. Já si dát ještě jeden drink for rap. Doufám teda, že si tady toto video ještě užijete. Já potřebuji natáčet nějaký stylový skvětový videa určitě, nějaký stylový skvětový videa. A hrozně mě moc baví tady to natáčet, tady ta všelijaká videa teda. Baví mě to docela dost, tak jo. Zlatá šachovnice, to jsem jenom měl hru, že jsem měl všechno zlatý, jak nebo co, jak jsem hrál ten tor třeba, takže třeba bych měl brzo i zlatou hokejku, no už nebudu za zlatou hokejku a šel bych rád hokej, nebo zlatý brusle. Jo, zlatý brusle mám, já mám ty zlatý brusle na jediný, že jo, tam jak jsem z toho hokou na koloběžce, jak tam je, to jsem na cyklostezce, to je tady kousek Kotuj, tak na té cyklostezce jsem jezdil s maminkou a my jsme tam jezdili a tady ta holka, jak je tam na tom obrázku, tak ta je tam na koloběžce a já jsem tam v tom bílém oblečení, to mám u té své skladby Nautilus, raždím Nautilus a mám tam na sobě to bílé oblečení, právě jak jsem tam v bílé křižovce, v bílých kraťasech a bílém tričku, jak jsem tam na zlatých brusích, tak já mám zlaté brusle tam. A hrozně moc se mi ta zlatá líbí. Proto taky mě baví takhle s těma věcmi mám vždycky o tom říkat, že je to třeba zlaté. Já jsem říkal o té šachovnici, ta je zlatá jako doslova, že jo? Ale jak jsem říkal tam o těch bonusech, tak to je právě legrace, protože to jde o to, že třeba metinu, dvojce, když je ta věc hodně dobrá, tak to je 9+, takže jsem si dělal z toho takhle graci, že se mi tak jako líbí, že to je na tak vysokém levelu. A třeba ty různé hry, tam jsou ta vylepšení různá, že jo, ale ono jde o to, že třeba když třeba tu věc používám, tak podle toho mám taky takový účinek té věci, že jo, ale tak je to legrace, že jo, a tak prostě mě jde o to, že se mi to líbí a že mě baví to tak říkat, no, takže to je rozhodně zábavné si takhle z těch věcí dělat vždycky srandu a tak jako pro mě to význam má, že jo, pro mě to efekt jako má, mě to prostě baví říkat takhle novincem, že je to na vysokém levelu, no, že to prostě skvělá věc, jedna věc, že řeknu, až je to třeba pro mě 9+, tak to pro mě má samozřejmě význam taky, že pro mě ta věc hodně dobrá. A tak jo lidi, takže když to která když tak teda, když tak teda, když tak teda dávajte lidi hodnocení, dávajte lidi teda ty lajky, dávajte komentáře. A já režírem se tedy s vámi teďko musím rozloučit lidi, takže když tak se tedy pro teďko smějte. Já režírem se tedy s vámi teďko tedy rozloučím. Takže lidi, když tak se tedy mějte. Já režim se s vámi musím rozloučit, takže se tedy mějte. Čau. Takže mějte se. Čau. Já režim se tedy s vámi musím rozloučit a když tak tedy jde. Si to hnutí, tak díky moc, mějte se za lidi. Já režim se sám loučím, mějte se lidi, čus bus autobus, čau. Čus bus autobus, mějte se. Čus bus autobus.